Jak vyrobit hračku pro vašeho 4nového kamaráda? Pokud nevíte, tak nezoufejte, mám pro vás návod. Budete potřebovat staré tričko, fixu, nůžky a kdo to chce mít souměrné, tak i pravítko. Jako první si nachystáme staré tričko, fixu a pravítko a na pravítko si naměříme 4 cm. Ale pokud máte většího nebo menšího pejska než já, tak si buď podle toho, jestli máte většího pejska, tak si přidejte centimetry a pokud máte menšího pejska, tak si odeberte centimetry. A zakreslete na tričko 8 stejných proužků okolo těch 4 cm na šířku a na výšku je to jedno, protože si to můžete udělat podle toho, jestli chcete mít hračku dlouhou nebo krátkou. Prostě tak, jak to vidíte na videu. Jak budeme mít hotovo, pásky vystřihneme. Jak máme vystřiženo, tak 6 proužků dáme k sobě a jedním proužkem svážeme. Aspoň tak na 3 uzly. Asi nějak takhle. Pak si těch 6 proužků rozdělíme na 3 po 2. Asi tak, jak vidíte na videu. A začneme plíst klasický copánek. A na konci zbylým proužkem zauzlujeme, taky aspoň na 3 uzly, aby se to nerozpojilo a je to hezky pevné, protože to drží celou hračku. Pak jenom upravíme a máme hotovo. A takhle to finálně vypadá. Doufám, že se vám video líbilo a že se vám hračka povedla. A do komentářů můžete napsat, pro jakého mazlíčka mám udělat příště. Tak ahoj!